je na střídačce? Ice skating patina, pond-like patina. We've got a village in the background made out of cardboard. We've got a fog made out of gauze here. Hele, před tou brankou chci vidět pořádný halo. Halo, halo. Ale ne, jako nějakou melu. Jo, tak to já bych měla furt. Ty jak vidíš železo, nemůžeš si pomoct, co? Jo, na data. To potřebuješ úplně jiný železo. Ten je, co? Prý hrál i v nějakým Nangánu, v nějakým Mangánu.